fotit. Ježiš, to je zvláštní. Tady je. Ready? No, pozdě, pojď. Dívej, tam hoří svíčky, podívej se, vidíš? A stůj spolu, to nehraje. stojí to, čekaj. A to bude začít Tak zpívat, pojď ne? sem. Protože tam to vadí tomu domu. Ano? No, my jsme to měli s tou hudbou, ale to musím to Však to nejde, to Did you musíš sing it? odpojit. To naštěstí, jak skolabovalo, tak to ne. Sofinko, Přemku, tady máš záběry. No jo, ona pověděla. Možná z fotá, děcka nedá. takže máte zpívat. Čučka. Ano, happy birthday. Ta česky. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milé děti. Hodně štěstí, zdraví. Hurá! Tla. Jej! Není. Tak já jdu pro ten nůž. Full. Jdeme full. Full. No, Full. Full. Konec. A tady jsi mě s nima vyfotil. To teď ne. Aha, kreditka, trácha. To můžu srovnat. co? Tě nefotí, já tě jenom natáčí, takže to není slyšet to, co říkáš. Co ty kašleš? Loňskou fotkou. Sofie už papá. Tak, A Danečku, ještě oni nesfoukli svíčku. Dani, pojď sfouknout Pojďte svíčku, tu sfouknout. velkou. Pojď. Tady dolů. Pojďte sfouknout. No, asi jo. Tady, Sofie, Olivera, tady foukni. Tady tu. Sfouknout. Oni neumí foukat. Tak, a je to... No, teď, no rychle. A ještě to otočí. Až to přijde k tobě. Teď. A, Tak. a je to. Už je to. Hurá! Ano, je museli být ty s autičkama. A kde máš talířky a ležáky? No a musíš jim říct, jestli ti dají kousek. Já myslím, že jo. Všichni dostanou. Všichni dostanou. Už se ptal. Můžu Tady, Dani. Rozbírají. Tady? Modrý, tak na. To potom, počkej. Wow. A ten Dá uhrát.